Ahoj, vítám vás u dnešního videjka. Dneska to bude takový best of leden, bych to asi nazvala. Normálně jsem chtěla tyhle ty nepovedený záběry dávat vždy tak nějak jako koncem roku, jakože nepovedený záběry z toho a toho roku, ale dva roky za sebou vždycky si ty záběry tady někam schovávám a potom prostě o ně přijdu nějakým způsobem. Jednou se mi rozbil počítač, všechno jsem přišla, takže jsem si řekla, že to nebudu shromažďovat takhle jako na konec roku, ale že to prostě budu vydávat každý měsíc, pokud teda v tom měsíci něco vždycky bude. Takže je tady první takový, já nevím, jak to nazvat, best of leden 2024. Na toho koníka se mi většinou líbí ta borka, co tam tvoří. Se mi líbí ta evoluce těch animací. Ježíš, už se natoč, ty vole, kamera pitoma. Už se nehybej. Tu nejsou chody, tady bývají vždycky. Ne, tady, ježíš, já jsem kráva slepá. Otevři oči, ty šmejde. Tak, ještě než se vrhneme. Ty vole, to jsou debilní kamery. Pak je tu takovýhle, co to tam má zapíchnutý? Co to tam... Co to se... Jo, to je nějaký pletenej, ach tak. Já nevím, no, takový jako... Tady je takový jako bulldozer. Takový, jako když se na vás valí dinosaurus. A máme tady prostě story snack, který nás nějak jako navede na příští týden, kdy vy... Nic, na příští týden. Nebudu to říkat. Já už tady jsem připravená od včerejška. Ano, dneska mě to jde, opravdu. A... Zvířátko samozřejmě, který bude mít největší počet hlasů, tak si vezmu, ježiši, Kriste, co mám za hlasem dneska. Přesuneme se na poslední věc a to do... Já ani nevím. Asi zůstaneme tady, já se podívám nejdřív do Fort Pinty. No a mám tu ještě sebou jako doprovod lištičku, která... jo, aha, ona je... mám tu sebou jako doprovod lištičku. Pod tímto videem bude opět připnutý komentář, takže pokud se chcete... Vážně, mi to musíš sem r... Protože když uslyšíte nový zvuky, tak... pokud si to přenast... Tato p... A můžete je najít na, tady na Marleyho farmě, na Ferdinandově trhoze... A můžete je najít tady u... A můžete je najít teda u Marleyho farmy na Ferdinandově trhu. Moc krát děkuji za zhlédnutí, pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když mě dáte... Ne. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když mě dáte vědět... Už jsem se vymluvila dneska. Sakra, dětku, nepřekážej, dneska tady má vystoupení Raptor, tyjo. Tyjo, tady by měla být podle všeho NPCčko s questem. Takový to, co vám dá každý den fotit zvířátka po lesích. A ona tady prostě není. Tak, teďko mi píše Mandle, že od té doby, co jsou tady závody v tom Dandalu, tak to NPCčko nějakým záhadným způsobem jakoby mizí a někdy tady je a někdy tady prostě není. Každopádně teďkon teda je pátek a Borka šla asi pravděpodobně někam jako na party nebo něco, tak já to zkusím až v pondělí. Já se s váma loučím, pokud se vám videjko líbilo, budu ráda ve třicítce. Máme tu další 150, ježiš, mě nadskočil kůň a tady zneviditelnil a sedlo jelo dál. Máme spolupracovat spolu s N. Tak jako já nevím, no jako ona N zrovna moc nespolupracuje, jestli mám spolupracovat, takže budu stát a čumět. N mohla by si něco ale třeba dělat, jako... Jako jsi Soul Rider, měla bys jako zachraňovat svět do háje. OK. Horské masivy Jorviku jsou tajemnými... A my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Já ho hodím do stáje. A nebo já si na něj rovnou sednu. Nebo ne, já nevím. Podíváme se na... Ježíš Maria. V tom vypadám ještě tlustší než normálně. A hlavně ze zadu. Ježíš, podívejte se na tu změnu, jo? Prostě takový štíhlej pás. A puf.
a je ze mě grizzly. Ty brďo, jestli jsem kdy nadávala na to, že máme špatný postavy ve hře, tak teď to beru zpátky. Tak, roští na hlavu máme, tady máme potom nějakou růžovou, to je ta perníčková. Ale to bych, to je v modrý. Tyjo, přesuneme se na uzdečky a teda vezmeme to zase vyřazovací metodou, bože, vyzařovací. Ah, tak a teď se mi úplně rozbily textury. Proč mám ty koně černý? Ježíšmarja, před chvilkou to nebylo, já jsem jenom prodala tady tyjo zásoby a zčernali mi koně, tak dlouho mi to trvalo, až mi zčernali koně. Tak, bereme teda toho trojjednorožce. Takže mašličku vezmu, tamhle ty máme. Ona jenom na hlavu, ona není na ocásek. Strč mu ruku zase až někam do mozku, v pohodě. A mě tu kručí v břiše, doufám, že to nepůjde slyšet v tom videu, to jsou strašný zvuky. A další úkol je, zkus nějakou z výzev při plnění komentovat po slovensky. Ježišmarja. Ale keď hovorím, hovorím ako trkvas. Ona má lachtáníka. Ako sa hovorí po slovensky lachtáník? Se srdíčkom. Já ho chcem. Príde mi, že na tom koni jedu ako ožratá. Ožratá. Nevím, seriem na to. Vůbec, ale vůbec mi to nejde. Vidím prdel mojho koně, vidím ryť mojho koně. To aký trkvas sedí na mojom koni. Preboha toto, nerob koňo. To je čtyřka. Pojďme pozvat na kafíčko tuhle tu Sienu. To bude prdel. Kam jedeš? Kam si myslíš, že jedeš? Tady zůstaneš a budeš se mnou konverzovat. Schválně, jestli ji přemluvíme na kafíčko. Hele, ještě dáme takhle follow. Ježíši, hele, byli s náma. O, mi bože. Jak se rozjela a pak se zastavila a jak couvá. Podle mě je v šoku z mého outfitu, protože v životě neviděla někoho tak úchvatného. Podle mě je v šoku, podle mě úplně zapomněla, ty tady bloudí, skáče, podle mě je fakt jako úplně, podívejte se na ní, podle mě úplně v šoku, já si myslím, že jsem jí oslepila mým oslnivým vzhledem, podle mě úplně se z toho zpamatovává a ještě možná bude mít za týden noční můry. No, nicméně, abych tady jen tak 5 minut nejezdila, tady ta za mnou jezdí, Jak se zastavila. Já se stydím. Myslím si, že se s tímto outfitem mohu aktuálně pasovat na modního policistu. A abych tady těch 5 minut jenom nejezdila, tak budu hodnotit outfity ostatních hráčů. Tady ta se podle mě zamilovala do mého outfitu, ta mě chvilku sledovala. A aby to nebylo, aby to ještě jako byla úplná prdel, tak budeme to zase zkoušet komentovat ve slovenštině. Dobře, pojďme se presunout do Murlandu. Tak, pojďme se pozrět na... tu máme kýdačku. Slečna je velmi pracovitá, zatímco já jsem lempel, který si baguje šilingy. Tato slečna krvopotně vydělává. Tato slečna vypadá jako čašnička z slušnějšího podniku. Dělej, tu máme těto dvě slečny, které... Ten koňo vpravo má srdiečko na frňáku. Teraz som tak akurát nasratá, pretože ho chcem. Slečna vľavo. Vy tam máte to divný L, že jo? Já ho neumím. Slečna vľavo na to, že má být ještě sněh, má dost holý pupok
A jsem si jistá, že jej prichladnú ladviny. Slečna vedle něj je takový ten typ, jako jsem já. Vůbec jej neserie, že má westernovou dečku s anglickým sedlom. Pokud se vám tento typ videí líbí, tak budu ráda, když mi dáte vědět lajkem a komentářem. A pokud si myslíte, že v tomto videjku chyběla nějaká zábavná scénka z některého z mých videí, tak můžete na příští videjko posílat třeba klipy z videí, které budou postupně vycházet v únoru, a posílat mi je třeba na Instagram. Já potom ty klipy vezmu a použiju je do dalšího videjka. Dneska se s váma loučím, mějte se krásně, uvidíme se u nějakého dalšího videjka. Ahoj!